Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás dneska u pokračování Savojky. Turboleta jsem dneska nechal stranou, protože jsem říkal, že to spravedlivý, musím střídat oba ty modely, protože Savojku potřebuji dotáhnout, přátelé, potřebuji dotáhnout. Chtěl bych ji, pokud by bylo nejlepší, vzít na Čáslav, tyhle, to je za měsíc, nejsem si úplně jistý, co s tím za měsíc. Ale pokusím se, uvidíme. Takže dlouho, nebudu o tom dlouho okecávat, minule jsme tady vlastně něco ještě, já jsem tady minule vlastně bez videa, jsem tady tuhle to kitoval, takže jsem to znovu dolýval, přehrýval, všechno jsem to tady upravoval, takže to už by mělo být jakž takž, říkám, ten spodek nebudu zase úplně moc řešit, protože to bude stát na podložce, ale nechtěl jsem to zase úplně odfláknout. Tak co přátelé, teď vůbec nevím, nemám vůbec nic plánu, takže ani jsem se nějak nepřipravoval, bohužel, neměl jsem na to vůbec čas se připravovat, to nějak moc. Dcera dělá přijímačky na Gimple a do toho starší dcera maturuje a do toho mám ještě jinou práci na zahradách. Znáte to jaro, prostě je to prostě moc, takže uvidíme. Zkusíme něco dělat, tady jsem tady vlastně dělal to okýnko ještě, že jo? Tak to jsem se chtěl podívat, jak to vypadá, že bych, který to bylo z těch okýnek. A co jsem vlastně chtěl udělat, tak jsem chtěl jsem udělat očka tady na ty výplety. A tady vlastně bych měl ještě udělat takovej ten, nevím co to bylo, taková ta vrtulka s tím, nevím, nějaký agregát, na nějak, nevím na co přesně. Takže to bych taky chtěl zkusit udělat. Prostě už nějak začít se nějak blížit k tomu, abych mohl začít pomalu taky stříkat něco, že jo, nějaký prostě. Tak co to, tady to bylo, tohle to bylo okýnko. Asi to bylo tohle, že to vypadá, že asi jo. Jo, vypadá to, že jo. To je jedno okýnko, ale ono to není asi úplně přesně. Já si to budu muset asi přátelé znova vyměřit a udělat to úplně zvlášť. Tím sundám, teď ho stříkat a z další to už nebudu. Tady teda budu muset vlastně ještě udělat taky tuhle to vytahovací, to roztahovací, vlastně tu roztahovací střechu, to jsem tady měl někde před připravenou. Ale teď budu muset asi stříknout do nějaký základní barvy, protože pak to nastříkám. No, teď jsem trošku malinko zmatený, nevím kde co mám, protože jsem to tady samozřejmě měl na různých místech. Vrtule. No, vůbec nevím, kde jsem to dal. Ještě to bude mít někde jinde. Takže přátelé. Já nevím, to, že bych začal těma očkama na ty výplety. Já se podívám tady, vůbec přesně nevím, jak to tam vlastně je, že se podíváme na Pinterest, tady mám na Pinterestu spoustu různých fotek. Tady budu muset to očko asi udělat taky mezi tím, protože nevím si představit, jak bych to tam jinak jako vypínal. Takže úplně malinkatý očko tam dáme. A další malinkatý očko dám teda asi sem. Jediný, co by mi ještě napadlo, že udělat to ještě tím, jak se to jmenuje? Kde to mám? Tím. Bez voček UV super kleberem nebo s fix kitem, no. Vlastně to je UV světlem se to vlastně vytvrdne. Ale nevím. Jsem nepřipravený. Minule jsem si říkal, že se připravím, že si prostě budu muset udělat nějaký scénář z toho té stavby, ale bude to těžký, no, protože pak člověk sem přijde, koukne na ten model a zjistí, že potřebuje udělat ještě tohle, to zná to asi většina z vás dobře. Ale tak já teda se hlavně podívám, teďko mě zajímá hlavně teda... Tak co je? Chci se dostat domů. Já se ani v tom Pinterestu pořádně... Jo, tady jsou vidět ty výplety, ale ono otázka, jestli tohle to je španělská verze, jo. Protože já budu stavit tu španělskou, takže to je nějaká ta první série.
Tady domů, tady je to domů, tady je to domů. SM79, co máme uložený, 189 pinů, to znamená 189 obrázků. Tak. Tady máme Španěla zrovna, to je přesně ten, který budu stavět. No, já se ani nevyznám v tom, jak tady funguje ten Pinterest, jo. Jak se to dá zvětšit, nebo nedá zvětšit. No, tak tady to samozřejmě není vidět. Uděláme to jinak, udělám to, já se tady napíšu SM79 Španělsko. SM79. Španělský verze. A tady bych to měl najít, tady by měly být obrázky. A máme tady, znovu koukám v MM moduláře. Jo, tady by to mohlo být ale vidět. Budu tady vidět i ty, jo, tady ty výplaty taky moc vidět nejsou, mám se to tady vidět líp. No, aspoň trošku tady vidět. Takže to bylo stejný. Vlastně dva ty výplaty vedou tady odsaď sem a pak ten třetí vede odsaď sem. Někam nahoru. Takže to bylo přesně, jak to bylo na té fotce, co jsem tady měl odevřenou na tom Pinterestu. Jenomže já jsem z toho samozřejmě inteligent už vyskočil, že jo? Takže to budeme hledat znova. Ty vole, Aldo, ty vole. Ale tady máš nějaký roštěnky, ty vole. Proč tady máš nějaký roštěnky, to vůbec tady nemáš mít. No je to tady vyskakuje jako samoautomaticky, jo? To není, že bych já tady někoho hledal. Jo, takže to tady, tady to mám na tom plakátě vidět dobře. Plakátě, ale ono by to chtělo vidět ještě ze strany, taky možná, ale to nebylo špatný úplně. No tak. No nic, každopádně já si tady mám ten drátek, co jsem měl, co měl na tom hobbydrátky.cz. To si myslím, že bude ideální, je to 0,2 drátek. Takže si myslím poměrně slabý na to, aby mohl fungovat. Udělám si teda asi zatím ty očka nějaký a pak teda můžu přemýšlet o tom, kam vůbec ty očka dám, že jo. Dneska jsem se říznul o nějakou plechovku blbě v práci, takže tady mám nepříjemné zranění na palci. Ty, jak to je? Na kterou stranu se to povoluje, na kterou se to utahuje. Dobře, to není ta správná strana. Nejhorší, když vás honí čas, jo. A já mě fakt honí docela dost, protože mám na to ještě hodinu a půl, abych tady něco dělal. A znáte mě, já vždycky, když se rozjedu, tak ono to chvilku trvá, že jo. Ty vole, tak co je? Teď nevím, jestli to spíš neutahuješ, Aldo, neutahuješ to spíš, já bych řekl, že jo. No jasně. A víte co? To kašlu, tak prostě to chytím. No tak, nakonec to bylo rozmotaný dřív, než jsem vůbec čekal. Jo, tady tohle to vede, dobrý. Ale drátek fakt super, musím říct, fakt super, tyjo. Jemňoučkej, trnoučkej. Teď jak já jsem to dělal, já jsem si to navlíkal na nějaký kliže. Já bych to navlíkal na ty plastový profily, možná ty nejslabší. A snad to půjde. Jsou sice poměrně měkký, ale když to začnu navlíkat někde tady na téhle části, tak by to mohlo fungovat. Já se tady takhle nastříhám, tady to je zohýbaný, to nechci. Druhý. Kolik bylo třeba, kolik určitě 10 jich udělám a těch mám do zásoby, že to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak. Ty vole, to jsem přesně nechtěl, aby tohle povolil, aby se mi tady rozmotalo. Lidi, pozor na to, až to budete tady ten drátek mít. Nezapomeňte se hned takhle chytit tady do těch, třeba z těch úchytů tady, jinak se vám rozmotá, jako se skoro rozmotá mě.
Není to tam zase úplně na to napěchovaný. Teď otázka, jestli tohle není moc měkký, ono bych potřeboval spíš něco tvrdšího, ale tak uvidíme, co třeba to bude. Teď si takhle vezmu jeden, chytím to takhle. Z obou stran. A jedem. Ono to existuje nějaký rychlejší způsob, ale já si teď nespomínám jak. Nespomínám si přesně, jak se dělal ten rychlejší způsob. Takže to udělám tím pomalejším způsobem. Ale bych chtěl, aby to bylo někdy tvrdší, no. Já vím, že mám blbej. Blbej ten plastový, lepší byl nějaký silnější, ještě jeden drát. Který tady samozřejmě někde mám, ale... to budeš dělat do hodinu, tyhle. Tak to budeš dělat hodinu. Zase bych tady nedělal celou dráci, počkejte, to musím myslet jinak. Jako to očko tam mám, který to provlíknu, ale musím se najít jiný drát, což mám tady nějaký jiný drát. A nebo já vím, co to dá, na tuhle tu jinější stříkačku, to bude ideální. Tenhle ta už nemá vlastně ten, ta už nemá špičku. Že otázka je strany zase moc silný, přátelé. To očko musí mít co nejmenší, tady to bude asi moc velký už. Teď ještě jsem slepej, jo. Jo, máš lupu, ne? Vím, že v ní vypadám jak... V té lupě vypadám fakt hrozně, to musím říct. To je jak nějaký bankéř, ty vole. Nebo jak bych to nazval. Aha, tam mám lepidlo na konci, proto mi to nejde, to je odteřený lepidlo. Si říkám, že to nemůžu navlíknout. Tak, to je lepidlo odlítlo do věčných lovišť. Tady musím iluxovat asi zítra. Jo, tady už to půjde líp. Jo, to je pevný, takže tady to bude pěkně na to nakroutit. Chci fakt utáhnout, aby to očko bylo co nejjemnější. Ten drátek asi by to chtěl i kratší, jsem to byl zbytečně dlouhý, jo. Ale ono pak se ty antény úplně nějak jako vypínají. Samozřejmě, když tam máte očko, máte to za co chytit, že jo, než to tam lepit někam na nějaký plast. Jako když si dají výplety u dvou plošníků třeba. To mi to z toho malé vypadlo, ale to už je skoro utažení, takže to zase tak by asi nebyl takový problém. To jo, docela bych se postavil nějaký dvouplošník, když jsem vlastně dal ty výplety na tom Kejmlu, ty 2.30, nevím, tak mi to strašně pak bavilo. Jak jsem se toho bál, tak mi to pak strašně bavilo. Takže nějaký, jako nějaký výplet nějaký chmelnici bych si možná postavil. Škoda, že jsou tak strašně drahý ty wingy, ty 2.30. To bych si fakt nějaký koupil a postavil. 5 000 za tu stavebnici, nebo kolik to stojí, to je fakt jako hodně. No tak vidíte se, jaký kus drátku, který je úplně zbytečně, jo. Teď to mám vlastně už skoro zatočený. Už se tam toho moc nevejde, těch otáček. A teď mi zbyde tady pět, nebo to kecám, to mám zvětšení kolupou a takový 2-3 cm drátku, což je vlastně na každý straně, to máte takový 5-6 cm drátku, prostě kněvní meč. Ještě víc to potřebuji utáhnout, aby tam bylo fakt to očko co nejmenší. Tak já myslím, že takhle to bude ideální. Vy tam to asi moc nevidíte, vidíte takzvaně kulobrndu.
trošku zvětšinou, já se bojím, já pak jsem schopný vždycky utíkat ze zádu, takže já to udělám takhle trošku k sobě. Počkejte, já si trošku poladím tu kameru, trošku jdám dopředu. To bývá docela často, že jsem, že moje chyba, že vždycky zapomenu, nebo zapomenu, že když to přiblížím. Tak utíkám z záběru, vidíte očičko malinký, vlastně měl jsem to na tomhle s tom, ještě pro ty, co to neviděli samozřejmě, a namotáváme, že jo. A teď vlastně jak to mám, tak to skoro celý usvaknu, protože mi tam zůstane fakt takovýhle malinký, jenom malinký očko s tím, který vlastně si udělám vrtáčkem, si udělám díru do toho místa, kde to chci ukotvit, a tam to usadím, že jo. Takže já si ty, tam jsem do toho víčka, ty očka, abych to potom nemusel hledat. Když se podíváte ve výsledku, fakt je to prcek, jo, je to malinký. A já vím, že asi většina z vás to znáte, ono to nejde ani zaměřit, jak je to malý. Takže to mám jedno, jo. Takže vidíte, že to jde fakt rychle v úvodovkách. Tak, jdeme na další. Jak přátelé, musím říct, dneska jsem úplně totálně rozhozen. Já jako prostě fanoušek Sparty, protože jsem to už tady xkrát vysvětloval, že jsem vlastně od Sparty bydlel kousek na Letný, vlastně v Čechovce. Takže vlastně děda, všichni mě k tomu vedli. Jo, takhle se to vlastně dělá, takhle se to točí. Tak nejenom, že se Spartě nedaří pořádně ve fotbale, jo, to jsem si už tak nějak zvykl, to je takový folklor posledních dní, jo, že teď prostě ta Sparta prostě nehraje, co hrála dřív. Ale dorazilo to teda včerejší hokej, jo. To teda fakt jako, kdo jste viděli, tak asi si myslím, že se musíte smát, protože to už je fakt k smíchu. Dostat góla v poslední vteřině, ty vole, poza branky, jo. To jako, to dokáže snad jenom Sparta, ty vole, musím říct. To jako fakt není možný. Oni už vlastně bránili postup, neobránili, ono už to vypadalo, že jsou ve finále, protože to bylo pár sekund do konce. Když máte puk 2,5 vteřiny před koncem zápasu za brankou, tyhle, tak vás nenapadne, že se to dá ještě vyrovnat, jo. Ale jako je to tak. Takže z toho jsem byl včera a dneska celý vlastně skoro celý den rozhozený, to říkám, tyhle, to není normální. Protože samozřejmě věřím tomu, že už ten Třinec teď bude v takový psychický pohodě, teď jsem se pěkně rejpnul do tohoto, že bude v takový psychický pohodě, tyhle, že vyhrají v té Praze. Fakt se to docela bojím. Jako, líbí se mi, jako, že jsou takhle bojovní tohle, ale ten hokej se mi Třince prostě nelíbí. To je takový ten antihokej, něco jako hráli Švédi v nějakých 90. nebo 2000, možná 4 roky. To bylo vždycky hrozný, ta defenzivní prostě obrana tyho Švédu, tak to je přesně 13 teď poslední dobu. No jo, no to, když to přináší úspěch, že jo, tak proč to nehrát, že jo, ale... Včera už jsem teda fakt věřil, říkám, ty vole, v té třetí třetině je tam fakt jako to kontrolovali, ta Sparta, tu hru, měli tam šance, ty ono svítí na zvýšení na 2-0 a pak prostě takovýhle úplně chyba brankáře, a ono to nebylo jenom brankáře, že tam prostě neměli vůbec ho nechat, vůbec neměli ty tři nečáky nechat hrát v té třetině. No ale to jen tak jako, takže aby se neřeklo. Tak vidíte, už máme dvě očka. Takže to mě fakt rozhodilo. Samozřejmě v práci, protože v práci sami slávisti, že jo, takže slávisti ty mají radost, když se Spartě nedaří, ať je to v jakýmkoliv sportu. Nebo ne, sami mám tam vlastně, mám tam kolegu jednoho Spartana, ještě kolegyně taky Spartanku, takže je to skoro vyrovnaný, ale takže jsem si to tam moc užíval. A pozor, začínají tady gripeni, a to je dneska pátek. Takhle je to rychlejší, když prostě točím tou jehlou.
Ono vždycky nejdýl trvá udělat to první očko, ty ostatní pak jsou rychle. Člověk se zase přijde na ten systém, jak to dělá to tak, že jo. Takže to jsem vám chtěl říct, jsem takový své pocity ze sportovního hlediska. Trošku mi to připomnělo, já jsem si říkal, kdy takhle nějaký tým selhal, jo, nebo nějaký sportovec, tak jsem to tak přemýšlel, jako kdy bylo nějaký podobně jako selhání, jako sportovní, v nějaký situaci, kdy už to bylo jako jasně daný, jasně vyhraný. Tak mě napadá jenom jeden jediný případ, který bys tomu mohl jako přiblížit. A to, jestli pamatujete střelce Edmondce, vlastně to byl takový ten Američan, co měl tu Češku, že taky střelky. Tak to, určitě to budete někdo z vás pamatovat, byla ta olympiáda, jako nevím přesně, kde ta olympiáda byla. To, jestli to bylo v Arbel a Albert, ne, počkejte, Albert byl. Nevím, to bych kecal, jak on to bylo za olympiádu. Ale měl vlastně nástřel, vlastně před poslední střelbou měl prostě strašný náskok a stačilo mu trefit tuším 7 nebo 8 bodů z těch 10, jo. To máte vlastně čistý střet za 10, jo, a pak to samozřejmě míň a míň. Takže myslím, že snad sedmičku a to prostě střílí každý minimálně sedmičku, že jo, tam ty vrcholoví střelci. A on, ten Edmonds, tenkrát si splet terče a vystřelil do terče toho protivníka, ty jo. To je jediný případ, kdy si jako, kdy to můžu s něčím jako přirovnat, jo. Ze sportovního hlediska. To bylo fakt něco, jako. No, takže teď to tady máme jako zase. A to ta Sparta ještě vlastně dvakrát nastřelila ty, tý třetí třetině, a to ještě vlastně měla dvakrát puk, ty vyřešila i powerplay, že mohla střílet do prázdné branky, ani jednou to netrefila. Jo, a pak dostanete v poslední vteřině góla, ty vole, to je. A oni snad vystřelili ten Třinec, snad vystřelili snad tři nebo čtyři střely na branku za celou třetinu, pokud jsem nepletu, takže fakt jako, že by tam nějaký třeba tlak, byste řekli, dobře, tak třeba tlačili ten Třinec, jo, hrali powerplay. Prostě točili tam ty Spartany, jo, bylo to prostě jako, to byla otázka času, kdy to tam padne, to ne právě. A pak takovýhle, ty vole, Šulín, ty vole, s proměnutím, ty vole, spoza branky, ty vole. No, ale zase to ukazuje, prostě hraje se až do konce, že jo, zase to se mi líbí, ten Třinec prostě to nevzdává, ty vole, bojuje. Jako, mám, určitě mám můj obdiv, to jako vůbec nějak nespochybnil. Ale z pohledu fanouška Sparty, ty vole, fakt jako po těchto z těch věcech, co se jako sedí ve fotbale, preciáno, tohle z toho, ty vole, když ještě v tom hokeji si říkáte, tak aspoň v tom hokeji to jde. Vedou 3-0 na zápasy, ty vole, a takovýhle ty. Tak už to začíná se to nějak už ohrotit, jako s těma spartianskýma zase neúspěchama, vole, v průzovkách. Tak já jsem tady mezi tím udělal čtvrtý očko, kolik to třeba očkejte, to musím počítat. Tady bude jedno, druhý, třetí, čtvrtý, 2, 3, takže tady bude 6, 7, 8, 9, 10, tak jsem to myslel 10, jo? A 4, no jasně, fakt 10, tyjo. To tady mám 10 dát, to akorát. To může to být možná tak pro někoho takový jako nudný tady to video, jo? Že tady možná akorát drátky. Ježíš. Ale jinak páteček, přátelé, co víc si přát, páteček, tyjo. Tak, takhle to zase udělám stejně. Chytím si ten to bočko. Já ten dát co nejblíž tomu týhle, že jo, aby se mi to samozřejmě dobře dělalo. Tak si to takhle občas vytáhnu, vypnu, tak. A točím rád. Teď to je fakt rychle, jo. Teď člověk už ví, si vzpomene, jak to dělá, tak podívejte se, tady to očko se mělo to ví fakt snad za minutu, jo. Krásný, lepší než tam ty. To je prostě vždycky tak, jak člověk už pak přijde na ten fígo, jak to dělat. Tak už počka, pak lítaj dobře. Pojď, co je, kde jsi, vole. No, když nastoupíš pekáček, dostanete na fráček. Jsme v práci s kolegama, tyhle takový jako, máme takový fanklub, tyjo, co by se dalo skoro říct.
okresního přeboru, takže tyhle ty hláčky všechny máme strašně rádi. Zase to chytnu blízko toho, fakt to jde pak rychle, no. Musí to chytit co nejblíž tý jehly. Ty opět se, jak to jde, jak to jde fofry, jo. Člověk fakt ze začátku... To je blbě, no. To je, normálně by nebylo špatný. Si prostě takhle těch voček, to je někdy, když má člověk čas udělat třeba 100, jo. Dát to do krabičky a pak to jenom, pak to prostě jenom vyndáváte, jo. Protože to se fakt docela jako použije, jako na ty... Na ty výplety. Tak zase to cvaknu. A chodím mimo záběr. To je prostě to je těžký. No. Prostě vědět, kde máte ruku. Já si tu savojku trošku posunu. Savojko si mě nepřekážej. Ale fakt fantastický tady ty drátky, tyjo, fakt kolik jsem to říkal, 60 korun, asi 80 korun stojí těch 50 metrů. To je prostě úplně zadarmo, jo. Když jsem to nechal posílat z Číny, za prvý jste na to čekali, tyjo, měsíc, než to přišlo. Jako drátky dobrý, jo, ale levnější to stejně nebylo. A řekl bych, že ještě praskali víc, tady ten krásně namotáte, nepraská, to nemá to tendenci praskat, tam ty praskali fakt docela dost. Jako fakt bych chtěl tu savojku zjít do té Čáslavy, ale nevím, jestli to stihnu, fakt nevím. Takže teď toho času bohužel nemám tolik, co je potřeba. Já se sem dostanu fakt tak jednou za týden. A to ještě třeba na 2 hodiny, takže... Nevím, to. I když zase možná už tolik práce tam na tom nebude, no. A pořád minimálně takových 15-20 hodin vidím, když možná 30. A nevím, co jsem to ještě, já jsem to ještě udělat ty klapky vlastně toho zadního podvozku, že ještě je potřeba udělat ty zavírací. Dveře, že jo? No. Takže práce ještě opravdu dost. To víte, já už bych nejradši stříkal kamufláž, jo? A bohužel není to tak jednoduchý. Asi blíž, protože pak utíkám do záběru. A kolik jich mám? 8. Víte, že pak už to je docela jako rychle, jo. Tačí přijít na ten fígl, prostě chytit si to takhle prostě co nejblíž tý jehle, zmáčnout to a teď už točí jenom tu jehlu, že jo. A je to fakt jako fofr. Tak pak to takhle zase vyrovnáte na chvilku, srovnáte si to. Zase to ještě blíž a točíme dál. Jen to musíte také často vyrovnávat, protože jinak se vám tam udělá motanice na jednom místě a to pak nedáte do toho vyvrtaný díry, že jo. Takže to je 9. Fakt se těším, až budu mít hotovou. Už teď musím říct, už teď se mi ta savojka líbí. Už je to takový tý fáze, že už se to blíží skoro, jako kdybyste stavili normální jako model. Se tam strašně potom líbí tady těch starých směrů, to je prostě ten
jak to prostě, že to nastříká a všechno se to, ten čas strávený u toho modelu prostě vrátí stokrát, jo. Jsem takhle stavil třeba tu Reginu, do dneška se mi ta Regina moc líbí. Přestože dneska už bych udělal spoustu věcí jinak, tak ten model vypadá furt pěkně, když to někomu ukážu, tak mi málo kdo věří ten směr. To samý s Fordfish, jo, takže s těma starýma modelama to pak máte fakt dvojnásobnou radost, když postavíte takovou starou herku, jo, vykotlanou, než prostě, když postavíte nějakou jednoduchou stavebnici. Veškerý tak to musí, pak když to dokončíte. Tak kolik toho mám teda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, paráda, takže 10. To by mělo stačit. Takže já si tohle z toho teď si tady potřebuji naznačit, kde to teda navrtám a kam to teda umístím. Přebytečný dátky vyhodím. Aby mi tady zbytečně asi tady nezapích někam. Dneska mi udělal radost Vláďa, co mi zase půjčil ty modely, takový krásný kousky. Teďkon jsem, asi už jste viděli možná video, myslím si, že jsem asi zveřejnil dřív než tohle ten postup té Savojky. Aspoň si to myslím. Těžko říct, co bude za 24 hodin. Ale myslím si, že asi dřív natočil, protože to je krátký, ten, to prostě mám na hraní za chvilku, to je prostě učtivý. Fakt se mi od Vláďa líbí ty modely, samý monogramy, tohle jsem půjčil. Takže pecky, to je prostě přesně to, co mám rád. Takže přátelé, počkejte, já musím najít teď vrtáčky. Kam si je ten Alda zase dal? Já jsem mi někam uklízel, to vím. Tady asi jsem teď vrtáčky, že bych je dal. Vrtáčky, vidíte, mám to popsaný. Vrtáčky a mám tady, jsem si dal tyhle, co mám od Olivera. Od Olivera, ne od Přejevy, to už tady jednou bylo, že jo. Pak tady nechám z té větší, navrtám si to jehlou, abych věděl, možná bych mohl použít tyhle. Musím nechat tý krabice všechno, ale to je jedno. Ale počkejte, já to potřebuji nejdřív, hlavně si to potřebuji označit přesně. Já mám nějaký plány. Kam ono to přesně vede? To vede tady na ten, takže ono to není rovně. Ono je to mírně dozadu, takže ono je to tady do tohle z té ovečky, tady jsem to nevíte, já to mám zase v oddálení moc. Já si tu kameru zase dám s dovolením zpátky, aby to bylo tak, jak to má být. Nemusíte mi koukat do klína, že jo, tam asi nebude úplně nic zajímavého. Tak. Takže já to musím víc vlastně ten první, když se podívám, tak vede tady od té krytky, nebo jestli to je krytka. A vede to někam sem mezi kabinu a tohle ty okýnka, takže by to mělo být někde tady přibližně. Tady to budu muset dělat přesně, protože tady pak, když to v tom pohledu, aby to prostě mělo ten správný úhel, že jo. Když to tady udělám, víte, že znáte mě, já nic neměřím, jo? Ale tady budu muset. Ale nebudem se měřit, nedá se nic dělat, protože jinak to udělá blbě a bude to hnusný. Pitný režim se musí dodržovat, přátelé. To prostě nedáš nic. Jak říká Jarda Jágr. Tak. Ještě se teda radši podívám na opravdu toho Španěla. Jestli ten Španěl má tyhle výstuhy stejný, jo, abych si nenaběhl, že to bude jinak. Ale vidíte, že to fakt vypadá, že to je stejný. Jo. Má to taky ten sklon, já tam nevím, jak to je vidět. Ono to asi, no, to je docela jako rozmazaný. Ale vypadá to, že to bude stejný, jo? Že to bude odsaď sem. Hmm.
Vyndali z toho obrázky, bylo možná jednodušší. Vlastně to víš, ale dej si tam obrázky, ty vole, jo. Musíš myslet politicky. No, to nejde rozkliknout. To nejde, aha. Sice nevím proč, ale... A vštívy dáme. Super hobby, tam jsem dlouho nic nakupoval. No, možná tím, že jsem vůbec dlouho nikdy nic nakupoval. Říkal, že si budu muset dokoupit nějakou chemii a nějaké takové věci základní modlářské. Nějak mi dochází všechno. A hlavně si koupit ten surf, který nesmrdí, jo, protože ten smradlavý, to je fakt příšerný. Stejně to není hezčí. To tady to je fakt zaměřenější, ta fotka. Jo. Jo. Takže mám to ujištěný, že Španěl to má stejně. Takže přátelé, jdeme na to. Vezmu si tady nějakou tušku. Nevím, jestli tady ten od Štěpána, co mám tady ten stříbrný fix. Že to je docela silný. Možná lepší nějaká klasická obyčejná tuška. Tady mám jedno. Takže tady to je jasný. Tady to prostě píchnu do středu toho. Samozřejmě vidíte, že to nemám prostředku, ale to já si to přibližně najdu. To je přibližně prostředek. Tak. Tohle je pod úrovní toho prvního okna. Jsem říkal, že to budu měřit, že jo, takže já budu měřit až tu druhou, já si tady jednu nakreslím a pak změřím, jak je daleko a potom to udělám tu druhou. Takže jestli to vidím dobře. A doufám, že mi to nikdo nebudete přeměřovat, až ten model uvidíte jako na tom, na nějaký výstavě. Žádný přeměřovačky, přátelé, mělo by to být někde níž, takže by to mělo být někde přibližně asi. Tady bych to viděl. Takhle, a teďkonc teda. To je speciální pravítko ještě ze základní školy, přátelé. Proč kupovat něco nově, když to máte? Ty vole, neuvěřitelný, já to trefil přesně centimetr, ty vole, přátelé, přesně centimetr. A výška... Kolik to je? 2 mm? Nejdřív tady teda hodím ten centiák, jo. Aby jsme to měli teda aspoň jako tady změřený, dobře. Tak přeměřím si to teďko ještě jednou. Jo, tak je to centimetr něco, takže to trošičku ještě hodím sem. A tady to bylo, já jsem říkal 2 mm. Tohle mám 3. Ještě to zkontroluji, jestli to bude 2 od toho rytí. 2,5 mm, takže to musím dělat trošku ještě. Že
takový ty šílený modelář, takový ty prostě, co všechno dělají fakt na šupléru a tohle, tak se musí smát na mojí práci, jako. A přátelé, už jsem tady říkal kolikrát, já to zase úplně tak neřeším. Důležité, aby to bylo podle oka přibližně stejný a takhle teďka už vypadá, že to je stejný. Takže, to máme. Teďka já si teda vezmu, tu jehlu. To jsou takové práce, které jako jsou nejméně zábavné, ale ve výsledku pak jsou důležité. Kolikrát třeba si říkám, že mi třeba něco nebaví a pak mi to třeba začne bavit. Není vždycky, jako když se to začne dělat, že to třeba člověka nebaví a pak třeba to mě nějak přijde na chuť. Tak, já si tady takhle s vnitřní jehlou díru, to je ideální, a pak to dovrtám klasickým vrtáčkem. To samý tady. Je výhoda, že ta jehla má úzkou špičku, že? takže to ten střed krásně trefíte. Dalo bys to dělat i klasickou jehlou třeba, ale mě vyhovuje dlouhodobě už tenhle injekční. Já to používám de facto na všechno. Akorát s tím nefetuju, teda, kdo by si říkal, že jako na všechno, tak to ne, to mě jako nikdy nelákalo si to píchat do žil. Stačí si to občas někdy člověk omylem píchne do prstů. Já když jsem byl dokonce dítě, tak jsem měl strašnou fobii s injekcí, jo. Já jsem se prostě bál injekcí, a když jsem viděl injekční stříkačku, tak mě bylo vždycky špatně. Jako neměl jsem tak extrémně, jako třeba kamaráda, který prostě tam bomdlívá, jenom když mu řekne, že dostane, že mu odeberou krev, tak to zase já tak úplně nemám, ale že bych se v tom jako vyžíval vloženě, že bych si říkal, ty vole, dneska jdu na krev, to je pecka, ty vole. Tak to fakt tak nemám. Myslím si, že ty feťáci to asi mají tak už pak tak rozpíchaný ty žíly, že už asi mi to asi tak jedno. Jsou rádi, že si můžu dát tu svou dávku, že jo. Tak teďko nějaký vrták zvolím, já si možná sezmu tady ty čínský rovnou, ty jsou trošku silnější. Zkusím tohle ten, on se s nimi dobře vrtá, ale strašně praskají, přátelé, tohle ty vrtáčky strašně praskají, takže to je jedna nevýhoda. Hlavně ty slabší vrtáčky, ty praskají teda šeredně. Hlavně nejhorší, když to takhle provrtáte skrz. A pak to chcete jako, že to jako projedete, takže točíte dál a tím to ukroutíte a zlomíte ho. Vidíte, že jinak krásně jsem to s tím vyvrtal. Mě tak strašně baví ta savojka. Teď jsem zase úplně chytil fakt ten, prostě tu slinu na to její dodělat. Ten fakt strašně mě to začalo bavit. Jsem tam měl fakt fáze, kdy už člověk nevěděl, co dělat dál. To bylo vždycky nejhorší, jako když nevíte, co prostě to takhle komplexní přestavby. Se prostě plácáte s tím, že přestavíte tohle a pak říkáte, že ještě bych měl přestavit tohle a pak už nevíte, jestli máte ještě to přestavovat, protože už na to nemáte náladu. Je to tak strašně komplexně náročný. Teď to překytováváte, přebrušujete, teď si řeknete, už to, ještě tohle ještě musím přidat, teď si říkáte, tohle už asi nebudu dělat. Pak samozřejmě se zjistíte, že ještě se vám to nelíbí, takže to přidáte znova. Jo, když to vlastně vy, co sledujete tu stavbu celou, tak víte, že jsem vlastně skoro všechno předělával. Vždycky jsem něco udělal. Myslel jsem si, že to bude to, a pak jsem zjistil, že se mi to nelíbí, že to udělám jinak, že to udělám znova. Takže to je fakt jako komplexní přestavba celého směru. Tady toho fakt jako moc původního nezůstalo na té stavebnici, musím říct, teda fakt ne. A rozhodně
nikdy už žádný budou takhle komplexně předělávat nebudu, to vám můžu říct rovnou. To je, když dáte tu vakuformu, tak tu postavíte z té vakuformy a jste rádi, že tomu dáte nějaký tvar, ale tohle to tím, jak to bylo, tak tam bylo spoustu věcí špatně a tak. Tak. Ještě další, mě se tohle tam strašně líbí, takže jsem se chtěl fakt postavit, nebo chci ho postavit, že ještě to ještě pořád trvá ta práce na tom. Co nejlepší, bych to řekl, stejně tam všechno jako nebude úplně top, nebo ještě by třeba spousta věcí toho vyřešit jinak, ale už teď se mi přijde poměrně jako věrohodná ta stavujka. Samozřejmě třeba, jak jsem říkal, ty podvozky, že jsou zjednodušený, tady bych to ještě, tady by to mělo být ještě víc propracovaný. Tady ten reflektor, ten tam asi udělám, to si myslím, že asi udělám. Ale spousta věcí by tam ještě se dalo dodělat, no a to už asi nebude energie, přátelé, na to. Tak já zkusím tam dát první vložku, uvidíme, jestli se mi tam vejde, jestli tam je dost silná ta díra. Teď aby mi to neodlítávalo z pinzety, to bude náročný. A jak to vždycky dělám, nastavím si prst. Ten nejlepší na takovýhle drobný díly, ono se vám to krásně přilepí, jak se říká, slina nejlepší lepidlo. Tyhle, to bude odlítávat od pince, to úplně vidím. Krásně tam zapadne, paráda, si myslím, že je úplně ideální loužka toho. Takže super. Takže já si vyndám vteřiňák. A budu to tam rovnou ládovat tím vteřiňákem. Je to fakt malý, takže by to nemělo být moc vidět to očko. Mě s tím teda Pepa Chory, mě s tím jako to dal Delsten, by vnuknul tady ten nápad. Protože on to dělal u svojí vlastně Classic Airframes, co má vlastně od Eduardu, že ho přidávku. Jste určitě viděli tu jeho stavujku. Trošku mi to vzalo vítr z plachet, protože když jsem ji viděl, tak jsem říkal, tyve, takhle jako Pepa to v životě nemůžu mít hezký. Ale zase na druhou stranu to výzva, že aspoň trošku se přiblížit mistrovský práci. No. Ale nějaká jsem se úplně zamiloval fakt do té španělský, do té cílenské občanské války. To je fakt krásná verze. Takže vteřiňák, přátelé, tady mám. Já musím sem vteřiňák, čekáme na to. Tak. Tohle ten zase vydáme. Vždycky každý ten nejdřív vyzkouším, jestli tam bude dobře sedět, než to tam nacpu. Tak to vypadá dobře, první očko. Tak další očko, asi to asi zase mokrý prst, naslíněný, když to jsem si měl vlastně spíš ten druhý, protože tady budu si držet tu už o pinzetu. Už tam zase lítáme, aťa paťa, už tam zase lítáme, od rána do noci, už nám není pomoci. Víte, když mám vlasivky v pořádku, to bych zpíval, kurňa, jedna radost. Pro někoho možná překvapivě, že nejenom depešáky, že zpívám jiný věci. Ne, takhle náhodou, když jdeme s klukama na ryby a beru kytaru, tak zpívám úplně všechno olympiky, Metallicu a Guns Roses, to mě baví. Pink Floydy, tyjo, všechno. Doufám, že se letos zostaneme s Oliverem, tyjo. Olivere, tyjo, to by bylo úplně dokonalý, jako natočit stream, tyjo, jak jsme na rybách a přitom tam modlaříme. Jo, ten plán prostě tady furt je. Teď jsem to nevyzkoušel, doufám, že tady jsem to nezakecal, ale že to nebude... Jo, jde to tam dobrý. Si to fakt představte, jako že to, že jsme na rybách, jo. Máme nahozinu na kapry, tyvo, a u toho tam děláme model, jo. A ještě večer kytara, bůřky a takové věci, jo.
Možná by nebylo špatný jako přátelé, kdybychom se třeba domluvili jako nějaká parta, tyvo, jako vůbec bych se tomu nebránil. A teda jezdím s partou už jednou rybářskou klučičí, nebo jak to nazval, samozřejmě vždycky s klučičí, že jo. Holky na rybách, to je, to tam tak chvilku přestane bavit. A udělal vyloženě takovou jako modlářskou partu a to by možná bylo i fakt docela sranda. Takový kemp, ty jo. Daj mi to. Dobrý, mám to tam snad dobře. Ono, až to stříknu do té barvy, tak to samozřejmě trošku se ztratí ten, že teď to je vidět, jak je to osazný, nebo to je za barvu, že jo. Ale dobrý, první čtyři očka mám teda hotový. Teď to jdu vlastně, teď vlastně já musím vlastně navrtat další, že jo, a vymyslet, kam patří. Tak vidíte, to tak to nebylo tak dlouhý, tady mám vlastně první na natažení, to je připravený. A tady teď udělám další, aspoň něco dneska stínem. Tak. Co tady jezdí do prděla? Tady pak ještě budu muset vlastně očko sem nahoru, protože to povede ještě odsaď sem anténám. Ale to už je to nejmenší, jo. Tady jezdí nějaký kombajn nebo co, ty jo. Tak. Jo, když si vzpomenu, když jsem tady dělal všechny ty žebrování vevnitř a všechny ty věci, co tam jsem dělal, že tam bych tam fakt dělal hodně. Ještě jsem přemýšlel udělat tam ty hadičky na ty kola, ty podvozky, to nikdy jsem to nedělal, nikdy jsem se v tom jako moc nevyžíval, opravdě, ale možná by to, uvidíme. Teda musím říct, kam teda ty, čekaj, to podívám se na mobilofones. Mobilofone, jinak dneska je to takový, moc to asi neudělám, jakože by to bylo, jak bych to řekl, ne moc, že nebude nějaký viditelný postup, jako takhle jsem to myslel. Tadyhle jsou ty, počkejte, tady jsou ty očka vedle sebe dvě, se nepletu. Tady jsou dvě vedle sebe, takový úzký určitě, myslím, že to tak bylo. Já musím někoho zase chvilku hledat, přátelé, nedá se nic dělat. Musím hledat. Možná tuhle z toho muzea, to by byla možná nejlepší, navštívíme to. Jo, to je soused, už vím, kdo tam to vidí, to tak zase už tady má bagr. Já nechci nic překládat, jdi do prči s tím překládáním. Já nepotřebuji nic vědět, žádnou informaci, já potřebuji vědět, kam patří ty. Jo. Tady to možná bude spíš vidět. Na nějaký z těch fotek to bylo. Krásně, precizně vidět. Tady by to mohlo být. Nebo ne zase, jak to teda jako je. Nedělej mi tady míru, nedělej mi tady bordel. Ty vole. No já bych potřeboval ten záběr, není tady ještě nějaká jiná fotka, přesně tady z toho muzea, kde ten záběr mám, ale nevím kde. Já nevím, to taky tu Savojku nemohli fotit ze zadu, někde, do prčic. Aby se Alda mohl podívat, jak to tam má být. Tady asi nebude. Vím, že byly dva vedle sebe 100%, ale teď se nejsem přesně jistý, jak. Tablet mám vybitej, abych se podíval. Podívám se, tam v tom tabletu jsem to 100% měl, ale si myslím, že jsem ho nenapnul. Byl 100% vybitej. Zaprášen, jak jsem tady brousil to turboleta. Tak kolik máš procent? Ukaž se. Ukaž se, Uber, kolik máš procent.
Androide. Takže jako když už to dělám, tak to chci mít jako co nejvěrnější, že jo, nebudu to dělat jenom nějak, jak by se mi to líbilo, že jo, chci aspoň takovýhle věc trošku zachovat. Ještě asi počkáme, než se to naběhne. Tady pak jsou ty antény, ty tam taky budu muset ještě udělat. To jsou tyhle ty, ale to ono to je, to bylo v reálu na takový, tady to je jako z toho z leptu, tady ta část, počkejte, já se nemůžu vymáčknout. Teď jsem si pěkně se třeba to vteřině vylepidlo na prst. To je moje specialita, to já umím. To je prostě moje speciálka. Tohle to má být vlastně jako, jako ve 3D, ne takhle placatý, že to má být prostě takový jako hranulek, nebo jak bych to nazval. Takže to z toho vyříznu a udělám to. Podle toho bych mohl udělat teda ten a pak tam picnout jenom tu anténu dvojitou. Já taky furt nevím, jak ta anténa tam má být, jestli ona se podle mě se otáčela dokola, nebo jestli tam byla v nějaký pozici jedný. Možná oni to možná otáčeli, jak ladil tu anténu, tak to asi různě natáčel, bych řekl, že ten radiokomunikátor, nebo jak se jmenuje. Baky jsem lejkal, jak jsem točil poslední video o Junkers 88 a Messerschmitt 210, tak jsem říkal, že tam sedí pilot, sedí tam bombardér, samozřejmě jsem myslel bombomečíka, že jo. Doufám, že snad mám to jasný, takže nejsem tak blbej, že nevím, že to je bombomečík. Nebo ještě se to nezapne, nebo už se to zase vyplo, nebo je to už zase vybitý. 7%, tyhle to ještě mohlo fungovat. To jo, nabíječku pak zapnu. Ukaž mi Savojku a chci vidět ten výplet. Kolik je hodin, tyhle, abych to neprošvih, tyhle, no za hodinu musím jet, tyhle. Počkejte, doufám, že 4 jsou 3 hodiny snad, jo. A teďkon zase někde mám ty fotky, ale. Kde mám ty fotky? Galerie, 100% v galerii. Jo, tady bude. Exteriér. Tak pojďme na to. Teď se mi hodí to, že mám tady jako, pokud se tam to dostanu, že mám tady všechny tyhle ty fotky. Jsem v exteriéru, jsem. Tak kde jsou ty? Tady jsou ty spěry. Jo, to je ono přesně. To je přesně, přátelé, ono tohle. Tady možná by stálo za to udělat tam jedno větší očko. Natáhnout ho po dílce, když on to bude to. To udělal, protože tady byly vlastně ty výplety dva silnější. To bych možná mohl udělat. Co to udělat plastový, tady mám ten výplet. Ne, ten moc silný, ten blbost. Neblbost. Ježíš, já nepotřebuji vkládat SIM kartu do toho tabletu. Vysvětlete to už někomu tomu tabletu, ty vole, že po něm nechci nic dělat, než aby mi ukázal fotky, ty to mám uložit. Tak. Koukám, tady má taky to očko, vidíte to? Když to zvětším, tak je tam taky to očko vidět. Ale tady teda přemýšlím, jestli tady by fakt nestačily jenom tady možná ty výplety, ani bych možná nemusel dávat. Jo, tady máte, jak jsem mluvil přesně o tom, o té anténě, že to bylo vlastně kulatý takovýhle. Ty vlastně to divně zvětšil. Já nevím, jestli to vidíte, to se asi bylo lesknout. Jo, že to není prostě, že to není ta placatá anténa, jako je tady, jo. Ten stojánek na to, nevím, jak to nazval, to, co to je přidělaný k tomu letadlu. Tohle ještě potřebuji udělat, ale to si myslím, že by neměl být asi problém úplně. To je prostě jeden váleček, to bude slabší váleček, pak tam bude ta vrtulka a vrtulky udělám jednoduše, to nebude žádný problém. Jo, tady je větá anténa taky.
Nemám tady žádný, tady to koukám, Kuba Willinger, přátelé. Zdravím Kubu, kdyby náhodou někdy zavítal na můj YouTube kanál. Tady to je pěkně vidět, přátelé, tady je to pěkně vidět, ale tohle bych možná fakt mohl udělat spíš z těch výpletů. Takže bych tam dal tyhle, ty, přesně jak to mají oni, takové ty, nějaký tyhle ty, tyčinky jako plastový. To vypadá dobře, protože to vlastně jsou, tady to jsou vlastně, to je vlastně jako dvojšvihadlo tady a tady je vlastně jednotný. Možná by to bylo lepší. Možná by to bylo fakt lepší klasicky tam dát tam nalepit tam prostě klasickou takovou tu natahovací na výplety, jak má, víte co to uši nebo jak se to jmenuje. To asi by možná stalo za to, tě, přátelé, to udělat takhle. Asi jo, asi takhle udělám. Myslím si, že to bude lepší. Myslím si, že to bude asi fakt lepší. Tak jo, tak to uděláme takhle. Sice jsem si udělal očka, ale jedno to očko musím dát stejně sem nahoru. To tam dám určitě, to bych tam mohl teď teda ještě dát. Jak to tady potom patří dál, je to tady vidět ještě dál. To je vlastně tenhle ten, jo, tady to je pak normálně klasicky na sloupek nahoru. Takže co teď, přátelé, co teď a co potom? Že bych tady vytvořil teda nějaký ten... Ty hranatý, to jsou tohle, ty jsou hranatý, že jo? Nebo to je kulatý, ty vole, já normálně bez tý lupy už vidím fakt kulový, přátelé. Jo, je to hranatý. Takže bych tadyhle z ty hranatý potvory tady jsem takhle nalepil, takhle bych si byl takový krátký. Asi by to takhle bylo nejlepší, ale nalepit to přímo na to. A pak to prostě k tomu přitáhnout tyhle ty dvě jako tamhle taky. Ale udělat to přesně hlavně, že jo? To je to hlavní, udělat to přesně. Já si myslím, že ono na té savojce skutečně to přesně takhle vypadalo. Já jsem to tam někde asi v těch exteriérech viděl, ještě se teda podívám, jestli tam nejde, už někde jinde. Jo, tohle je fakt krásně postavená samovýka, to se mi strašně líbí, to bylo vždycky mým vzorem to takhle postavit. Původně jsem přemýšlel i, jo, tady to je taky vlastně podobný, tady teda se mi vůbec nelíbí ta povrchová úprava, to je takový celý chlupatý, jako ono to vypadá z dálky pěkně nastříkaný všechno, ale zblízka pak je to ten povrch takový neupravený, hrubej hrozně, ale jsou tady taky vidět dobře ty detaily, takže v tom podle toho se taky dá čerpat. Tady má taky přesně ty háčky mezi tím. Nevím, jestli tam vidíte. Ty očka teda. A tohle je dobrá fotečka. Tohle je dobrá fotečka, není tady vidět někde. Celá. Škoda. Jo, tady je přímo z toho. To je vlastně liší. Jo, tady to jsou vidět přesně ty háky. Takže vidět, že tam byly tyhle ty, že tam byly tyhle ty nějaký podložky, za který to bylo přidělané k tomu tady taky. Tady máme reflektor. No asi budu muset použít fakt z toho tabletu tyhle ty interiérové věci. Tohle okýnko ještě musím teda pak taky dodělat, no to jsem říkal, ty vlastně postraní, že jo. Jsem se tady mohl vidět ještě líp někde, no. Jo, tady to vidíte, to jsou přesně ty spěry, no. Je to na klasických napínákách udělaný, jo. Klasický napínáky. Ale nic, já se teda podívám na ten, jak jsem to tady podle toho chtěl dělat, toho modelu, tam to bylo vidět dobře. To bylo takový nejvěrohodnější, tady to je přesně vidět. Super.
Takže počkejte, já si to tady... nějako vyměřím. Nějako. Teď bych to viděl dlouhý. Zase tak úplně ne, ono to zase tak úplně široký nebylo, takže tak... takhle přibližně. Potřebuju 4 vlastně, potřebuju 2 a 2. 2 nahoru a 2 dolů. Takže to máme 4. Myslím si, že tak by to mohlo být. A teďkon já je teda potřebuju, si je potřebuju dát přesně tam, kam patří, že? Logický, že bych řekl. Řekl bych, že to je logický, že to tak bude. Já si to anténu schovám sem. Já mám teďkon jako třeba 2-3 dny volna, tak jsem schopný tady být 3 dny zavřený a 3 dny modlařit. Jak mi to strašně by mě to bavilo, ale bohužel prostě hold. Takže podíváme se, kam to teda kam to vede. To bude tak někam... jestli to dobře vidím, tak někam sem bych to měl tam nadspat, sem ten na kraj. No tak, nebo to je moc daleko. Tady to taky tak vypadá, že to někam sem, že to vede. No takhle spíš kus všechno, teď jsem to samozřejmě nechtěl vydat. Počkejte, je to teda, tady to bylo vidět. Tohle je polovina křídílka. To je do prvních 1, 2, 3, 1, 2, ne, počkej, tak konec by to bylo. Je to tak v první třetině toho křídílka, to vidím dobře. Takže by to... samozřejmě níž, ono je to až tady. Řídky vzeřenou lepidlo, jdeme na to, přátelé. Nemá cenu, o tom 2 hodiny zase přemýšlet, znáte mě. Přemýšlet jo, ale ne. Zase úplně jak se nemělo, já si to dám pryč, abyste mohli dát to lepidlo, pak to tam dám. Tam, kam jsem si to představoval. Že jestli to dobře vidím, tak by to mělo být někde tak tady.
klenc nějak asi. Dám tam ještě lepídlko, aby to tam pěkně. Tak. Takhle si myslím, že to bude ideální, protože by to mělo být fakt v první třetině toho křídla. Přibližně, já to tady samozřejmě vidím podle toho rytí, takže tady to můžu podle toho taky dát na druhou stranu. Úplně stejně. Tak a to pak je trošku víc toho lepidla ještě. Řídky lepidla na tohle je úplně ideální, takovouhle práci. Ty dvě spěry, nebo přípravy na spěry. Teď kontra kam dát nahoru. Aby to bylo rovně, že jo, tak by to mělo být přesně vodorovně s tím... vodorovně přesně s tím křídlkem. Jestli to vidím dobře. Ty vole, já jsem z toho vyskočil. Dobrý. Jaký hodičky to sahá. To tady rovně snad jo. Slyšíte to, tady furt jezdí bagr, tady prostě není klid ani když modlařím. Takže přátelé, jak já to teď vyměřím, jak to mám přesně s tím. Vlastně já to tady takhle vidím přesně podle toho. Já to tady vidím přesně podle toho, že tu škrému tu škodci měl v ruce jako před chvilkou. Výška to má být teda někde, to vím, tak někde tady asi to má být. Dám tam to slepidlo. A prostě to tam přiděláme. Koukám, že jsem tady tyhle někam posunul ten... Jo, tady je to.
tabletem, ale počkejte, to je ten, co jsem tady předtím už dával. To jsem z toho blázen, tam spadl zase ten poslední. No nevadí, udělám se ještě z novej, podle tohle z toho rozbrženýho. To je randál tady, přátelé, to je randál, zase to se tady člověk nemůže ani soustředit na práci pořádně. Určitě zaschlo, takže tam určitě už nebylo lepidlo. Tak teď to musím teda brát do borovně. Malinko dopředu. Zase dozadu. No tak, takhle by to tam mohlo být dobrý. Zkoušku. Já vypadá to, že to je rovný. Tak a podle toho vlastně můžu udělat na druhé straně. Teď konec jsem se určitě zase zahodil opět tu, co jsem měl už uřízl. Ty vole, fakt že jo, ty vole. Ne, o tom hledat na pravítku, už to říct. Takže. Zrcadlově podle toho len z toho, takže to mělo být. Bílko.
moc lepidla, to není úplně dobrý. Ty vole, kam zletěl, vole. Tak, to je dobrý, to mám teda připravený. Pak tam teda to dám jenom ty výplety, to je docela věc, která by mě zdržovala, takže to jsem rád, že jsem tohleto udělal, kolik mám ještě času. Ještě mám tak 20 minut čas. Tak napijem se opět a budu přemýšlet, co dál. Napíchnu si tablet na nabíječku. Od toho bych se jako odpík asi. Protože 5% není úplně moc. Ty vole, tak jak si to tady jde otočit. Otočit doprava. Tak, dobrý. Takže bych tady udělal ještě tu anténu. Kam bude ta anténa? Ta anténa bude tady vlastně. Z čeho bych to vyrobil? Tady mám nějaký vrakoviště. Co to je něco nebo že bych to udělal z hlavičky pilota, bylo by takový originální, že jo? Z hlavičky pilota původního z Otca Vojky, ten je totiž tak neuvěřitelně hnusnej. Zkusím to, s vámi bude sranda. Budeš použít piloté na anténu. Myslím si, že když ti trošku zbrousím hlavu, tak už to výsledku bude jedno, protože ji máš stejně jak chci být nějaký to, jo, ale hroznou. Jako proč mu nedat šanci, aby se mohl podílet na modelu, že jo? Tak aspoň tam bude, jeho hlava bude figurovat jako anténa. Vysoustružíme ho.
Ten nemá žádný obličej. A žádný jiný plast tady teďko nemám, z toho bych to udělal. Takže to zkusíme. Pak mi normálně samozřejmě na konci tu hlavu uříznu, že jo, aby dala použít na místo učení. Otázka, jestli to bude použít, ale zkusíme to. Jako pilot se nedal použít, byl použít jako anténa. Tak jo, smirgli. A další tady ty věci. Svědíme frňák, asi přes něj dostaneme přátelé. Doufám, že mi nebudete chtít mě dobít. Víte, že já se nerad biju. Mě vždycky jako strašně vytočil, když jsem byl mladší. Byli jsme někde třeba se bavit a někdo mě tam chtěl bezdůvodně bít. A jsem pak byl strašně zlej. Že mě chce někdo bít. Já si připadal, že jsem strašně, že mě to jako ukřivdí, že mě ubližuje. Naštěstí při mojí postavě se mi to moc krát nestalo, že mě chtěli být. No přece, když máte skoro 2 metry, tak to není úplně ideální asi. Oběť. Kurňa, kde mám ty smirgly, tyho? Možný, já tady mám zase už takový bonus. Já si těším, až tady bonus uklidit. Fakt se na to těším, tyho. Moc. Tyve, já jsem brousil to turboleta, tak jsem to zase někam dál, ale neuklidil, dál jo, to znamená, že to tady někde v tom chaosu na stole bude, no. A nevím kde, prostě. Tak mám jeden teda. Vidíte, vysoustružíme z hlavy pilota, vysoustružíme stojánek na anténu. On se totiž ten pilot dobře drží za ty nohy. To znamená, že to bude úplně ideální anténa. Až budu někomu ukazovat, ta anténa, to je z původního pilota. To je vůl. Aldo, ty jsi vůl. Místo, aby se ho opravil, ty vole, dal tam původně do toho letadla, ty vole, tak s ním děláš, ty vole, akorát. Teď už vypadá malinko jako mimozemšťan, už nemá žádný obličej už je pryč. On tam teda ani moc velký obličej nebyl, jo. Vypadal to, ten pilot vypadal spíš jak žárovka, než jak pilot. Možná to byl nějaký mimozemský pilot, nevím, těžko říct to z hlavy. Ještě pořád si to není dost podobný, jako to, co to má být, jo. To jako ještě má hodně do toho daleko, ale... Věřím, že to tak dopadne. Totiž není ještě ten správný smír, který jsem hledal, nebo brusný ten. Jsem rád, že mám tady hotový, ale ty očka, fakt to jsou věci, to jsou přesně takové věci, které člověka nebaví úplně, jo. Nebo ono nebaví, spíš se do toho nechce. Jo. On pak, když to člověk ve výsledku dělá, to tak rozhodně není, ale dokopat se k tomu. Jo. A ve výsledku pak je to úplně paráda, když tam ty výplaty dáváte do těch oček, jenom no to není žádná práce, to strašně pomůže. Takže pokud někdo o tom přemýšlíte, že by se to takhle udělali, a nechce se vám do toho, zkuste to, fakt jako je to...
to není moc jako pilot, jo? Je to spíš jak houkačka tyhle na vozidlo VB. Teď jsem myslel, že to bylo v pondělí, z neděle na pondělí, nebo z pondělí na úterý, už teď přesně nevím. Večer jsem to s manželkou jsme si dali pár panáků slivovičky, ono z těch pár bylo nakonec třeba 6, nevím, 5, 6 určitě. To bylo v 11 hodin, já jsem ve 4 hodin vstával do práce, říkám, ty vole, to bych ještě něco nenadejchl ráno, že jo, znáte to. Říkám to, jak jezdím takhle brzy, jak většinou, jako jezdím, jako moc lidí ještě nejezdí. Tak říkám, ty, doufám, že nepotkám, že mě nebudou chytat ty četníci. Všem přijde ještě o řidičák. Takže jedu, ty vole, a hned na kruháku u nás, hned tam ty vole proti mě za mnou četníci, říkám, no tak to jsem v prdeli. To je jasný, ty vole, to je prostě pech tohleto, ty vole, já normálně se natiskám pozor, abych neměl nějaký zbytkový, nebo to, když někam jedu. A co myslíte? Nezastavili mě naštěstí. Já si myslím, že bych stejně už asi neměl, to máte už po 5 hodinách, už to máte pryč, ale znáte to, to je nejistota, jo, prostě. A ještě to, když si říkáte, ty doufám, že někde potkám četníky, první auto, který vidíte, jediný, tak jsou Benga. Tak, soustružíme. Se stejně sranda, abych měl 100 000 jiných materiálů, který bych to měl hotový hned, jo, ale já musím prostě použít jenom z toho původního italského bezejmenného, bezetvářného toho pilota, tyho, na to, tyho. Když já si prostě v tom tak libuju, v tomhle tom, jako v díře zbařině, jo. Jsem si teď užil toho turboleta, že jo, od koho závodu, nebo skoro od koho závodu, já nevím, jak to přesně. A tam, že tam týře zbaření bylo taky docela dost, co jsem zatím dělal. Takže zbařina je moje jasná volba, přátelé. Možná to nakonec třeba dopadne, takže to vůbec nepoužiju. No. Když se mi to nepovede. Já mám tady co zase bordel. Zezbařina sice mě baví, ale ten bordel potom z toho, to je vždycky růza. Už to nevypadá moc jako hlava, že jo? Už to... Ta hlavička je taková menší, ale udělal jsem takový hezčí krk teď, to je pravda. Já vím, že ten, kdo to tady posunul, nekouká na celý, tak se asi diví, co tady dělám s tím původním pilotem od Aurory, nebo co to je vlastně za původní model. Ty safujky. Furt mi něco chodí. Tome, musíš vydržet. A když modlářím, tak nečtu zprávy pouze v případě, samozřejmě, když mi píše manželka, to musím, že jo. Nebo rodina, to samozřejmě jsou věci, které jsou neodkladné. Jinak se snažím třeba ani z práce to, na to nereagovat, pokud není vložený nějaký průšvih, že by mi volali víckrát. Asi menší, ještě to je fůj velký. Ale tím, že to je jako pilo, tak se to dobře drží. Kdybych to dělal z nějaký tyčinky nebo z něčeho, tak by se mi to tak dobře nedrželo. Tohle je docela dobře
Víceméně největší sranda, že to je po půlhodině broušení, to budu chtít vyříznout a ono mi to někam odletí, jo. To bude největší fór. Doufám, že u toho sledování toho videa taky modelaříte. Můžete mi velice rád budu, když mi pošlete nějaké fotečky třeba, co zrovna děláte. Třeba na můj e-mail. E-mail najdete na mojí vlastně stránce hlavní YouTube. Když si tam rozkliknete informace o mě, tak tam uvidíte můj e-mail. Takže můžete mi tam úplně v klidu posílat svoje rozdané věci nebo věci, co jste tam dodělali. Přemýšlel jsem, že bych někdy klidně mohl chodit natočit nějaký video, že bych tam třeba ty stavby ukázal vaše, kdybyste to chtěli. Možná by to bylo docela zajímavý. Tak teď to musím jít do toho správného tvaru. Kloboučníka takzvaného. Ty to je stejně neuvěřitelný, s čím já to neudělám, tyjo. Vezmu si směr, abych to měl pěkně rovný, tak si to chytím do ruky. A budu s ním točit, on by to měl udělat snad stejnoměrný tvar. Já tak přibližně aspoň. Potřeba udělat jako rydlání nebo něčím vyrejt jako, počkejte, otočím si to normálně tou. Tímhle s tím. To mám od míly, jo. Zabalím mu do toho palici normálně a nebudu se s tím vůbec mazat. Možná to je akorát moje představa, že by to tak mohlo jít. Ty vole, budu muset ty za 4 hodiny naléct. Přátelé, to musím urychlit. Takže to má tam být. To tam ale nedrží vůbec. Ono tam na tom, přátelé, vůbec nedrží. To myslím, že mu dám jako takhle ten, že mu dělám rolák. Nevypadá to, že mi to držím, zkusím to tam přidržet. To asi takhle nebude fungovat, kaloda. To takhle asi nebude, že bych ho takhle chytil těch. Teď vůbec nekoukejte, jako že byste se něco, jako že byste ode mě něco okoukali, jo. Tohle jsou prostě úplně kraviny, co teď tady 20 minut dělám, jo. Že zbrušu hlavu pilotovi, který je nepoužitelný, prostě. A to, co teď tady chci udělat, tak to je už úplně asi nepochopitelné. Takže radši se koukejte na své vaše vlastní modely a tohle berte jenom jako taková humorná vsuvka toho, co tady zase Alda vymýšlí za prvnitím. No, to stejně asi to nechytím ani do toho. No nic, no já jsem potřeboval právě tady na rejt přesně ten, že ten rozdajte, nevím, jestli to vidíte. Je to taková, jako taková čepička. Mohl jsem to udělat s 10, 50 tisíci jinýma jednoduššíma stylama, ale si vymyslel samozřejmě tu nejsložitější, nejblbější, nejdebilnější. Ale nevadí. Nemá cenu se zbytečně zdávat, že jo.
jsem říkal, že tomu pilotovi dám šanci, že ho tam musím mít prostě, aby ta hlava byla vidět. Tak prostě ho tam budu mít. Takže já si to naznačím, tak on s tím, on s tím. Jo, ty vole, to je to ostrý, jsem říkal, na to šáhnu. Tak to docela bolelo, musím říct. Mílo, ty věc tohle vidíš, tak musí být mrtvý smích, jo. Tenkrát Mílo smál, ty věc, když viděl moje, jsem si koupil na ty tvary, že jo, různý. A tohle si myslím, že budeš úplně mrtvý, Mílo, to musí být úplně totálně mrtvý, jako tohle z toho. To asi takhle nepůjde, ale to vlastně nepůjde, to je fakt. Co umíli, můžete koukat na to, jak se to má dělat. Já jsem to říkal vždycky, umíli, koukejte, jak se to dělat má, a u mě koukejte na to, jak se to dělat nemá. No. Mě to musíte brát spíš vždycky, že to je spíš taková parodie. Jako. Já vždycky jako k tomu cíli pak dojdu, jo, ale mám to takzvaně úplně hozený jinak všechno. No. A když myslím úplně, tak myslím úplně jako jo. No tak jako úplně, jsem zase klasicky heterosexuál, jo, nemám to jako, že by nějaký úchylky, ale stavebně, jako myslím. Netradiční postupy, přátelé, který většinou vedou k výsledku až po dalších 3 až 4 opravách dalšíma jinými netradičníma postupama. Takže vlastně netradičním postupem se dostanete do průseru a z toho průseru se dostanete dalším netradičním způsobem u mě. A já to tak prostě mám rád, tak mám rád. Takže teď tady dělám tu. Tak, teď už to mám dost, že bych to možná mohl vytrejt už. Ty vole, to je fakt jako, lidičky, tohle fakt nevymyslíte, ty vole, tohle fakt nevymyslíte, protože to nejde vymyslet, vole. Takže já si říkám, jestli to není furt moc velký, ale myslím si, že možná není. Možná, že to nebude velký. A nebo možná taky jo. Možná taky jo. Každopádně tohle je jako docela dobrý řidlo, musím říct fakt, jako to jsme Mílo koupili na eBay. Mě to teda Mila doporučil, jo. Já mu to teda koupil taky, jo, Mila určitě to ví. Říkal Mílo, tak já ti to koupil, Mila neměl cash. Pak mi za to rydlo dal ty na streamu asi nevím kolik věcí a modelů a něčeho všeho. Takže jsem na tom zase samozřejmě tradičně vydělal. Nemám ty zase ten tady. Teda fakt dneska musím říct, dneska jsem to udělal teda nemoc.
Tyhle, budu si pilotovi hlavu, abych měl tyhle stožárek na anténu, tyhle, to můžu vymyslet fakt jenom já lidičky. Uznejte, tyhle, to fakt nikdo podle mě nevymyslí jakou píčovinu. Pardon, zase jsem teď koncentrál. Občas mi ulítávají ten slovník malinko, to je už... Jsem skoro jako... Jako ten, jako... Michal Jonák, že jo, Michal. Michal měl vždycky tyhle strašně, strašně peprný ty streamy. Ale co bylo úplně nejlepší s Michalem Jonákem lítat tyhle simulatory. To byla sranda lidi. To byste nevěřili, jak to bylo vtipný. Škoda, že už se moc nesetkám, ale já teď teda vůbec nemám čas lítat. Bohužel. Tak dosoustružím to. Nevím, jestli to štěstí dneska dosoustružit. Za mě honí fakt čas, musím říct, přátelé. Už by ho nikdo nepoznal, že to byl pilot Savojky. Tyhle, na čem já dokážu zakysnout takovou dobu, to je neuvěřitelné. Lidi, tak, kde mám ten druhý skalpel? Prohodím a... Tyvo, budu se fakt končit, lidičky, budu se fakt končit, protože mě to nestihnu a... Ještě pátek, tyvo, bude provoz jako prase. Co je 20 minut tam mám být? Jako myslím si, že bude dobrý, jo. Že bude dobrý. Sice jsem ho dělal asi tak 3,5 hodiny díl, než bych to udělal standardně jiným způsobem, ale myslím si, že bude dobrý sloupek. Akorát se obávám, že ho fakt dneska už nestihnu. Jo, myslím, že bude dobrý. Myslím, že bude fakt dobrý.
No, nevím, jestli to je vidět, byl to dřív pilot a bude to vlastně na tu anténu, tam to ukázal. Tenhle ten, nevím, jestli to je vidět. Držák, jo. Držák na anténu prostě bude z pilota původního. Vy, co jste to jako doteďka nepochopili, co jsem tady dělal, tak tohle bude prostě použitý na držák, který bude tady. Samozřejmě uříznu mu to jako hlavu. Ale přátelé, já musím končit, teda jsem si zdal strašně hodin. Kolik toho mám, nevím, kolik toho času, já to tam nevidím. To jsem doufám, že znám, jo. Ono to je hodina 50. Přátelé, moc jsem to za tu hodinu 50 dneska neudělal. Ale aspoň mám hotový teda ty očka tady, vlastně ty očka teda jsem udělal. A tady jsem vlastně připravený na ty další držáky. Takže už je to dneska bohužel opravdu takový spíš dodělávky, abych mohl se pustit do nějakého nástřiku, nějaké takové věcí. Že? Takže lidičky, vy co jste se těšili na nějaký ducha přítomný díl, tak hold. Dneska nebyl úplně ducha přítomný, ale aspoň jsme pokecali takhle, aspoň toho, že o vašem modelaření. Takhle občas mi píšete, že si se jenom pokecáte, když jste tam takhle sami. Tak je to aspoň, že se takhle můžu pokecat. Já jsem tady sám, jste tam sami, takže i přesto, že spolu nekomunikujeme, tak si myslím, že tím, že děláme stejnou věc, takže to bude prospěšný a může to být zábavný. Takže ať vám to staví. Ať jste zdraví, na tři prsty, tři čtvrtě, na tři čtvrtě, na čtyři, za rok se mu to má být. Lidičky, mějte se krásně a skládejte básně. Čau, ahoj.